Milé tanečnice, vítám vás u dalšího pokračování naší minisérie Tančíme proti trudomyslnosti. Dnes nás čeká orientální burleska, kombinace dvou krásných a velice ženských tanečních stylů. Pokusila jsem se dnes doladit trochu do stylu, na hlavě mám peří, takže dnes bude mít hlavní slovo ženskost a krása pohybu. Ať už jste začátečnice, středně nebo více pokročilé, přidejte se k nám. V případě začátečnic vůbec se nebojte, určitě to s námi dnes zvládnete. Můžete nějaké pohyby třeba zjednodušit nebo něco vynechat, ale zatančete si s námi dnes. Co nás bude čekat? Dáme si protažení, ať se krásně protáhneme, uvolníme. Pak si zopakujeme nějaké orientální prvky, přidáme si k tomu trochu burlesky, takže budeme pracovat i na našem výrazu. Na závěr nás čeká kousek choreografie, abychom spojili všechny ty prvky do jednoho tance. Hudba na choreografii je New Orleans Bump. Případně se nebojte mi o hudbu napsat, pošlu vám nějaký odkaz, abyste mohli tančit tu choreografii si třeba doma, i bez videa. Tak, na začátek se protáhneme, pojďme rozložit váhu v chodidlech, vtáhneme břicho, lehce povolíme kolena, otevřeme hrudník, ramena stáhneme dolů od sebe, dlouhý volný krk, rosteme do stropu a nádech. Zhluboka a výdech, nádech a výdech. Naposledy pořádně se nadechneme a výdech. Prokroužíme ramena, to se nám bude hodit i v tanci. Už můžete rovnou nasadit nějaký svůj výraz. Prokroužíme ze zadu dopředu. A obě ramena dozadu a od sebe do šířky. Hezky uvolníme všechno napětí, co nám někdy sedí na ramenou a za krkem. Stáhneme ramena dolů od sebe, půl kroužky hlavou. Srovnáme a podíváme se do stropu, zakloníme a podíváme dolů, předkloníme, prohýbeme krásně hlavu, uvolníme stuhlou krční páteř, koukneme dolů, koukneme nahoru. Srovnáme a jdeme hlavou ze strany do strany, můžeme se podívat do stropu šikmo. A srovnáme. Pojďme se pohoupat. Lehce ze strany do strany. Můžeme rovnou přidat paže. Nebo nemusíte, je to na vás. Volně se pohoupujeme. Volná hlava. Volná ramena. Hrudník vede pohyb. Vytáhne nás do strany. Teď to se uvolnit krásně. Jen tak si splývat ze strany do strany, moc neřešte techniku. A přidáme velký kruh, vytáhneme se co nejdál a co nejdál. Co největší kruh. A poslední. Povolíme. Rozstřídáme kolena, jen tak se pohoupeme, přidáme si k tomu nádech. Střídáme kolena, úplně volně. Ráda. Tak, povolíme hlavu, uvolníme. Já trochu zacouvám, abyste mě dobře viděli. Uvolná hlava, z nás stahuje obratel po obratli záda dolů. Až dolů, jenom kam dosáhnete, rozstřídáme kolena, vytřepeme ruce, uvolníme ramena,
zakýváme hlavou, namalujeme ležatou osmičku na zemi nebo nad zemí, kam dosáhnete. Zastavíme, ještě jednou prostřídáme kolena a rolujeme přes kulaté záda nahoru. Opřeme se o záda, stáhneme zadek a protlačíme pánev dopředu do protipohybu. Protáhneme krásně bedra, vrátíme se, ještě jednou prostřídáme kolena s nádechem a výdechem. A ještě jednou. Ramena. Skvělá. Tak povolíme, vytřepeme ruce, nohy a pustíme se do techniky. A bude nás zajímat jednak technika a jednak výraz, protože burleska bez výrazu se vůbec tančit nedá, byla by to nuda, ani byste si to pořádně neužili. Tak, jak na správný výraz? V kurzech si někdy pomáháme i zvukem. Takže my jsme třeba zkoušeli kroužit rameny v rozcvičce. Budeme mít tento prvek i v choreografii. A jak vlastně ten správný výraz? Můžete si právě pomoci tím zvukem a zvuk bude jako když třeba jíte čokoládu a je opravdu dobrá, tak uděláte Pojďme si to zkusit se zvukem. A jdeme. Jestli vám to přijde komické, to vůbec nevadí, protože se aspoň zasmějete, ale to nám teď právě jde. Takže ještě jednou, představíme si něco opravdu dobrého, výborného a výraz a zvuk. Skvěle. Tak, volníme. Aha. A zkusíme si výraz, který bude výraz takového lehkého překvapení. A bude to výraz, kdy si zase pomůžeme se zvukem a ten zvuk bude bude to takové jako lehké vyjeknutí, decentní. A zkusíme si třeba se obejmout, dát si ruku pod bradu a vytáhnout se na špičce a druhou nohu dát nahoru do špičky také. A u toho, abychom měli ten správný burleskní výraz, tak uděláme Zkusíme si ještě jednou. Paráda. A do třetice. Skvěle. Tady vidíte, jak si můžete pomoci při tvorbě správného výrazu. Můžete si pomoct nějakou představou, ale právě i tím zvukem. Takže pokud teď vás to rozesmálo, tak skvěle, o to by přesně šlo. Takže to bylo k výrazu. Budeme si spojovat všechny pohyby s výrazem. Tak. A teď už si projedeme prvky, které v choreografii budeme potřebovat. A v choreografii, jak jsem říkala, budou kroužky rameny, ale my si je zkusíme i nafázovat. To znamená, že se vždycky zastavím ve čtvrtce toho kroužku. Kroužek, kroužek. Zastavím, zastavím. Čtvrt pohybu, čtvrt pohybu. Aha. Můžete myslet jenom na jedno rameno, oni jste jenom proti sobě přirozeně. Aha, paráda. Takže už umíme fázovat kroužek s důrazy. Dopředu, nahoru, dozadu, dolů. Skvěle. Tak, budeme potřebovat krásnou sexy chůzi, to se nám hodí i v životě, to nepotřebujeme jenom do burlesky, do tance. Takže, pojďte si poodstoupit, co vám váš prostor dovolí. A půjdeme dopředu. Můžeme si klidně přidat kroužek rameny. Můžeme si přidat i zvuk. Skvěle. Pojďme ještě jednou dozadu. A půjdeme dopředu. Je úplně jedno, jakou nohou. Můžeme to lehce křížit před sebe. Zapojit boky. Zapojit ramena. A samozřejmě krásný výraz. Skvěle. Aha. Takže máme krásnou chůzi, samozřejmě v rovném postoji, jinak by to nefungovalo. Představte si, že byste šli krásnou sexy chůzí, to už by vám ani žádné hru nepomohlo. Takže se otvíráme, vytahujeme do stropu, otvíráme hrudník
a pak můžeme zapojit boky, ramena a krásně se projít. Tak, co nás čeká dál? Budeme tam mít vlnu, kterou jsme se učili i v začátečnické lekci, a budeme tam mít i obrácenou vlnu. Rychle si obě vlny projedeme, s tím, že se pokud by vám to nešlo najednou, vůbec se netrapte, můžete si video pustit víckrát, anebo tady bude maličko ošidit pro dnešek a naučíte se ho příště. Tak, vlna, kdo si vzpomene na klokany s podprsenkou? Aha, paráda. Takže, kroužíme hrudníkem a suneme pánev s povolováním a vysazováním pánve. Skvěle. Můžeme stát na obou chodidlách nebo si jedno povolit. Opakujeme vlnu. Co děláme hrudníkem? Dopředu, nahoru, dozadu, dolů. Co děláme pánví? Povolené břicho, jdeme dopředu, vtáhneme podsadí, nemůžeme stáhnout zadek, jedeme v podsazení dozadu a povolíme. Takže spodní část a horní část. Spojené dohromady. Skvěle. Dáme si obrácenou vlnu, je to samé, ale obráceně. Jakou pomůcku si na to vymyslíme? Máme na to v kurzech takový příběh. Přijdu do baru, tou elegantní krásnou burleskní fúzí. Chci si sednout na vysokou barovou stoličku, ale je tam nalita nějaké pivo nebo něco. Tak podsadím pán, zvednu se z té stoličky a mám tady bar. A rozhodnu se, že vyhodím prsa na bar. Takže chci si sednout, mám povolený pánev, povolené břicho, je tam něco rozlitého, podsadím, stáhnu břicho a vytáhnu hrudník nahoru a dolů na bar. Takže přijdu do baru, sednu, vtáhnu a nahoru. Je to vlastně, když se představíte obrácený pohyb té vlny, kterou už umíte. Zkusíme jenom obrácenou vlnu. Chci si sednout a prsa na bar. To se nám do té burlesky krásně hodí. Zkuste nedělat ten pohyb koleny, abyste tam příliš necestovali. Je to vysoká barová stolička, takže nepotřebujete se pokrčovat v kolenou. Skvěle. Tak. Takže to máme vlnu, jedním i druhým směrem. Dáme si twist. Přetáčíme pánev, to se opakování z začátečnické hodiny. Přeneseme si váhu s twistem. Skvěle. Tak, to máme twist. Paráda. Povolíme, volníme a dáme si pohyb, který jsem nazvala počkej nebo skutkách. Představte, že se maličko snížíte a dáte ruce dolů jako taková kotička, která se opřela o schůdky. Ty schůdky nám povedou takhle nahoru. A my půjdeme po těch schůdkách nahoru. Můžete zapojit i ramena, zapojeme celé tělo, co můžeme rozvolnit, to rozvolníme. Takže dáme ruce dolů na schůdky a jdeme po schůdkách nahoru. Až třeba byste mohli úplně nahoru, ale my těch schůdků nebudeme mít tolik. Takže ruce dolů, můžeme se lehce podklesnout v koleno a jdeme. Skvěle, povolíme. Aha, paráda. Tak, co se tam dál naučíme? Naučíme se takový pohyb, který nám hodně procvičí naši rovnováhu. Tak uvidíme, kde je naše rovnováha. Takže stoupneme si na jednu nohu. Já teď budu maličko dál se, abyste mi viděli na nohy dobře. Tak, stojím na jedné noze. Druhou si opřu, můžu si dát ruce na bod, to už je trénink do choreografie. Tak, teď tu nohu zvednu, to bude jeden důraz. Propnu
a vrátí. Raz, dva, tři, čtyři. Raz, dva, tři, čtyři. Pojďte zkusit. Aha. Skvěle. Povolíme, uvolníme. Bude to takové zvedání nohy do důrazu. A je celkem jedno, jak by se po tu nohu zvednete nebo jak moc ji propnete. Důležitá je tam špička, aby ta noha krásně vypadala. Kdo tam bude mít fotbalovou fajfku, tak tančí úplně jiný tanec. Nechceme teď tady fotbal, chceme krásnou burlesku. Tak, a naučíme se sluneční kruh. Případně ho zopakujeme, protože ho už znají. Bude to pohyb, který vychází z pádemního kroužku, ale nás bude zajímat, že zase si vstoupnu dál, abyste mi viděli na nohy. Budeme přenášet váhu s tím, že protlačíme pánev dopředu. Ukážu to ze strany, stojím, nohu dám do strany a protlačím pánev dopředu a s tím přenesu váhu. Zkusíme si to chvilku tam a zpátky. Takže co dělají nohy? Nohy jenom přenáší váhu zleva doprava. Co dělá pánev? Protlačuje se dopředu a vrací to. Už znáte tady ten pohyb. Teď jenom spojíme dohromady. Takže připravím si nohu, unožím, protlačím pánev. A na druhou stranu. Protlačím, protlačím. Můžeme se na konci lehce přetočit do diagonály. Je to hezčí. Tady můžu povolit břicho, vtáhnu břicho. Povolím, vtáhnu, povolím, vtáhnu, povolím, vtáhnu. To je polovina toho našeho kroužku. Jistě tušíte, že přijde i zadní polovina, kdy ji dotočíme zády a my se pak budeme táčet do diagonály. Co se tedy děje zády? Tam přenáším váhu zpátky, ukážu ze strany. Přenesla jsem váhu do jedné strany a teď se snažím vytáhnout páteř kostičí co nejdál, neprohýbat se teď momentálně v bedrech a přenést váhu. To je způsob, jakým se dělá sluneční kruh v orientu. My v burlesce si tam dovolíme ten zadek trochu vystrčit. Takže ještě jednou procvičíme, spojíme už tu přední a zadní část, budeme jenom obojí dohromady. Takže přenesu váhu, protlačím pánev. A teď ještě ta orientální verze mám pánev v neutrální poloze. Spíš můžu se snažit lehce podsazovat a projedu zadem a vrátím se. Takže zase protlačím dopředu a vzadu se neprohýbám, přenáším váhu. Ukážu předem. Protlačím dopředu, můžu skončit z lehké diagonály, je to hezčí. Aha, protlačím a jsem zase v diagonále. Protlačím dopředu a dozadu. Vytahujte hrudník, vytahujte hlavu. Nebalte se tam nijak, nekulačte. Tady chceme být co nejdelší na obě strany. Takže otvírám hrudník, vytahuju hlavu a na druhé straně vytahuju páteř dozadu. Aha, skvěle. Paráda. A teď vám ukážu tu burleskní verzi, kterou my si můžeme v burlesce dovolit, i když v orientu by to bylo trochu nepováženou. V burlesce protlačíme, to zůstává stejné, a můžeme trošku prohnout a trochu vystačit zadek, protože chceme tady získat tu siluetu toho vystrčeného zadečku. Takže burleskní verze slunečního kroužku dovolíme si trochu vystrčit a prohnout. Určitě to nebudeme dělat dlouho a opakovaně, ale jednou se to tam zvládne, abychom nezatěžovali příliš bedra. Takže pojďte zkusíme ještě jednou. Vepředu a vzadu. Aha. Vepředu, vzadu. Skvěle. Aha. Tak, v této pozici chviličku zůstaneme. Nemusíme teď ten zadek příliš vystrkovat, abychom nezatěžovali bedra. A zkusíme v této pozici twist. Protože my ho tam takhle budeme mít, takže ho tam rovnou procvičíme. Pojďte přenést do druhé strany, ať obě strany rovně odměrně. A opět, teď nemusíte vystrkovat moc zadek a zatvistujeme si.
A twist. Na druhou stranu twist. A twist. Skvěle. Pojďte, uvolníme, vyvěsíme. A vyrolujeme nahoru. Teď si zopakujeme ještě dva prvky, které se nám v choreografii objeví, ale vy už je znáte. A bude to důraz bokem dolů. Dolů a dolů. Je to ten důraz, kdy máme, trošku nadsouvám, abyste mě dobře viděli. Mám strojnou nohu, opřenou špičku, nohy dekorativní, boky nohy lehce natočené do diagonály, hrudník je zpátky a ten bok je úplně volný, takže i kdybych ten důraz dělala bez váhy, to znamená, že bych měla nohu úplně ve vzduchu, tak si to bude lehce lepší stabilitu, ale můžu ten důraz taky udělat, protože je to důraz bokem, nikoli kolenem. Tak a zkusíme jenom důraz nahoru, nahoru, nahoru a nahoru a zkusíme důraz jenom dolů, dolů. Dolů, dolů, paráda. Když dělám důraz dolů, musím se bok nejprve připravit nahoru. Nenápadně. Aha, skvěle. A teď si zkusíme ten důraz udělat, natoč ten bok hodně dopředu, udělat důraz dolů, bok vrátíme tak někam doprostřed, důraz dolů a důraz až úplně dozadu. Takže já vlastně bok přetočím dopředu, doprostřed, dozadu a vždycky tam udělám důraz dolů, takže to bude vypadat. Dolů, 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 vždycky s tou přípravou vypadám nenápadně nahoru, dolů a dolů a dolů. Zkusíme na druhý bok, ať hezky prostřídáme. Jdeme důrazy nahoru, dolů, nahoru, dolů. Děláme to bokem, pozor, ne nohou, noha je úplně volná, pata je nahoře. Tak, půjdeme jenom nahoru, nahoru, nahoru a nahoru a dolů, dolů, dolů a dolů. A zkusíme si přetočit bok hodně dopředu, nenápadně ho nachystáme a jdeme s ním dolů, dolů, dolů. Takže jsme ve předu, první pozice, druhá uprostřed, třetí vzadu. Připravíme bok a jdeme dolů, připravím, dolů, připravím, dolů, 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 skvěle. Tak, to je ono. A když už tady máme tu diagonálu, zkusíme si kroužet bokem. Takže máme diagonální postoj, a noha je lehce opřená, hrudník je zpátky. A teď mám prostor jít nejenom dolů a nahoru, ale i dopředu a dozadu. A když to spojím, tak půjdu dolů, dozadu, nahoru, dopředu. A mám krásný kroužek bokem. Choreografie taky bude, tak si ho teď procvičíme. A hlava mi nikam necestuje. Je to kroužek bokem, takže opět, kdybych zvedla nohu, tak ten kroužek můžu udělat. Protože pracují svaly na boku, nikoli svaly na noze. Přestoupneme si a jdeme druhým bokem. Dolů, dozadu, nahoru, dopředu. Máme kroužek před sebou, na zeď, na televizi, na počítač. Podle toho, kde mě sledujete. No, skvěle. Takže to máme kroužek. Povolíme. A už se pustíme do naší choreografie. Takže já už se budu točit na zrcadlo, což bude pro vás lepší, že mě uvidíte na obrácení, ale už nebudu se vám tam vás strany pravá, levá. Ale začínáme zády. Je to hudba New Orleans Bank, připomínám, napište si mi o ní, pošlu vám odkaz. Tak, stojíme zády a čekáme. Budeme tam mít takové bubínky, čtyřikrát se nám zopakují, čtyři fráze a my si počkáme. A na potom první důraz, který bude tady po těch bubínkách, které jsou pro naši přípravu,
se otočíme. Vy si představte, že stojím zády, tam je moje publikum. A já se vytočím a ukážu levou nohu, levý bok. Dám si ruce na bok, ale hlava nezůstane pořád vzadu. Takže můj první důraz bude tohle. Vytáčím se za levým ramenem. Tam mám publikum. Aha, ještě jednou. Bum. První důraz. Druhý důraz bude hlava. Nezapomeňte se vytočit opravdu dost, abyste potom tu hlavu v té nemusel dotáčet jako sova. Takže, když stojím tady, tak se už hodně vytočím a teď už jenom přitočím hlavu. A jsem hodně vytočená. Teď tam bude ta noha, kterou jsme už trénovali, takže balans nahoru, dopředu, zpátky a dolů. Nezapomeňte, krásná špička je tam. Teď přijdou ty důrazy rameny do kroužku. Pravé rameno půjde dopředu, nahoru a dozadu. Jo, zopakujeme, pravé rameno jde dopředu, nahoru, dozadu. Budou tam tři důrazy, ramen takový nedokončený kroužek. Takže všechno dohromady, čekám si, stojí, můžu stát nějaké krásné póze, třeba připravená. První důraz, šup, póza. Druhý důraz, hlava, noha. Na čtyřikrát, raz, dva, tři, ramena. To je první kombinace, potom je ta sexy chůze dopředu. Tak. Takže krásně se prokroutíme dopředu a stoupneme si lehce do diagonály. A můžeme se opravdu dát malý důraz s patami. Je to moc hezké a trošku nám to jako předělí. Takže důraz s patami. Kroužky rameny dolů. Svůdný výraz. A teď pozor, přijde ta vlna, kdy přijdu, sednu si, je tam nalito, tak vyjedu nahoru. Obrácená vlna. Takže zopakujeme o té chůze dopředu. Tady jsme udělali ty kroužky, rameny. A jdeme sexy chůzí dopředu. Stoupnu si, můžu lehce důraz na paty. Ramena dolů. A vyjedu nahoru a udělám whoops. Teď tady využijete ten zvuk. Whoops. A ukážete špičku levé nohy. Kolena jsou u sebe. Ruce, můžete se podívat na tu špičku. A dáme tam ten překvapený výraz. Whoops. Tak, teď půjdeme kroky doprava. Raz, dva, tři. Já nejdu moc radši stranou, abych vám neutekla z obrazu. A tři kroky a důraz do strany. Je to příprava na sluneční kruh, který tam hned uděláme. Tady můžeme vystrčit trošku zadek a bok a zatwistujeme. A teď pozor, kočičí schůdky. Vyjedeme nahoru. Tak, zopakujeme celou kombinaci od chůze dopředu a pak to všechno stojíme. A pak to dáme samozřejmě na hudbu, jak jinak. Takže jdeme dopředu, sexy chůzí, důraz na paty, sjedeme rameny dolů, máme krásný diagonální postoj, vyjedeme nahoru obrácenou vlnou, kroky do strany, já nejdu moc daleko, důraz do strany, tady otevřeme paže, děláme kvadrát, zadní část slunečního kroužku. Můžu trošku vystrčit zadek, ať to vypadá dobře. A zatvistuju. Kočičí schůdky, vyjedu nahoru. Skvěle, zopakujeme všechno dohromady od té části, kdy stojíme zády. Když stojíme zády v nějaké krásné poloze, čekáme si na svůj moment, který přijde, když tam bude první důraz. Bum, přetočím se a druhý důraz hlava. Noha, čtyřikrát, rameno, rameno, rameno. Jdu svůdně dopředu a dám si důraz na paty do diagonále. Sjedu kroužky rameny, vytahuju hlavu nahoru. Vyjedu nahoru, ať už obrácenou vlnou, nebo jenom vyjedu a udělám ups. Jdu kroky do strany, bum, sjedu dozadu. Twist, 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 kočičí schůdky. Skvěle. Tak, zkusíme si to na hudbu.
trochu zesílím, ať to pořádně slyšíme, ať tam slyšíte ty bubny na začátku, to bude naše příprava. Druhá, třetí, čtvrtá. Takže teď vám ukážu další část choreografie, další kombinaci a pak to budeme trénovat všechno krásně dohromady. Pojďme si ještě jednou zatančit společně jen do toho místa, které známe a pak vám ukážu další kousek a budeme to pořád do kolečka trénovat a přidávat tomu postupně výraz. Takže pustím hudbu, jsou tam ty čtyři fráze bubnů. Druhá, třetí, čtvrtá a jdeme na to. Dáme se na další kombinaci. Tak dám to potichoučku a podíváme se, co je dál po kočičích schůdkách. Takže a my jsme v této pozici, jsme vyjeli nahoru kočičími schůdky a teď uděláme tři důrazy. Krok, špička a chytnu si pomyslnou sukni, nebo tady sukínku tréninkovou. Zase mám krásně otevřený hrudník, vytahuju se bránou do stropu a prohýbám se v pase. Pokud máte problémy s bedrní páteří, prohýbání vynechte, ale pokud problémy nemáte, tak je to krásné a sexy, což právě teď chceme. Tak, takže odsaď, když jsme vyjeli nahoru, máme krok, špička, chytnu a vyjedu pomaličku nahoru. Můžete trochu vyhrnout cukni třeba. A teď tu mám nachystanou nohu, kterou opíšu pomaloučku, veliký kruh před sebou. A sjedu dopředu. Je tam opravdu milion času, takže si to užijte. Můžete rozjít ten výraz. Zkusíme. Takže jsme tady. Vyjeli jsme nahoru, jako kočička. A jdeme důrazy. Raz, dva, tři. Vyjedu nahoru. Krásně rovně, kroužek, špičkou po zemi, přitáhnu. Skvěle. Teď udělám krok, krok, tím se přetočím. A pozor, nejlepší část choreografie. Plácnu si na zadek. Pořádně, musí to fakt zaznít. Plác. Mám u toho krásnou pozici. Vidíte, že se nepředkládím, že jsem vytažená, mám za tělo vystrčený prohnutí. Vypadá to mnohem líp, než kdybyste se předehli. To nevypadá úplně elegantně. Takže pojďme ještě zpátky. Dělali jsme kroužek. A jdeme. Raz, dva, stojím vpravé, tři. Plácnu. A projedu tam zadní část slunečního kroužku. Ten známe. No, to bylo vlastně tohle. A já projedu tuhle část.
zadní. A zase můžu vystačit zadek. Bude to hezký. Tak. A teď udělám krok. A dám si ruku pod bradu. Lehce. Nechci si ji tam držet takhle nebo takhle. Jenom lehce si podepřu bradu. Takže pojďme ještě od těch kroků. Už jsme tady dojeli. A jdeme krok. Plác. Půl kroužek. Krok. Bok. A s tím noha. A podívám se dopředu. A lehce si podepřu bradu. Naposledy, pak bude pokračovat dál. Tak. Aha. A jdeme. Krok. Plác. Sluneční kruh. Krok. Bok a špička. A podložím si lehce bradu. A udělám kroužek bokem. To je ten kroužek bokem, jsme trénovali. Jde tam jeden. Pak zase bude krok. Paže nahoru, často je to jsou tři důrazy, jak vidíte, a vlnou, a takovými vlnkami, tady uvolněným zápěstím si jdu dolů. Zavřu, otevřu, vytáhnu nahoru a vytáhnu se do strany, jako kdybyste se protahovali. Takže taková kombinace většinou tří nějakých kroků a potom nějakého prvku. Od této části zopakujeme. Kroužek bokem. Krok. Unožím paže nahoru. Tři důrazy. A sjedu dolů s vlnkou. Vlním. Zavřu. Otevřu. A protáhnu se do strany. Skvěle. Tak to zkusíme na hudbu. Dáme to od začátku. Všechno spojíme dohromady. Nebojte se, pokud nebudete stíhat, zkuste se nějak chytit, pak to několikrát zopakujeme a video si můžete pustit i víckrát. Jdeme na to. Takže dáme si zase od začátku, tak abych to neotevřela. Nejprve čtyřikrát bubínky. Jednou, po druhé, po třetí, po čtvrté a jdeme na to. Hlava, noha, ramena, sexy chůze, paty, ramena, obrácená vlna, ups, sluneční kruh, twist, kočičky, stůlky, krok, špička, noha, a pomaličku kroužek, milion času, užijte si to, krok, co máte dělat. Teď to zkusíme bez povídání a zkuste se tak jako ukládat do hlavy a dívat se. Na začátku čtyřikrát bubínky, nezapomeňte. Thank you.
Tak. Dám tam potichu nějaký podkres, který jste viděli zbytek této části choreografie. Jdeme se do něj pustit. Tak co nás tam čeká dál? My jsme se protáhli do strany, už vám to ukážu rovnou v tom místě. Protáhli jsme se do strany. Máme volnou pravou nohu, kterou zakřížíme. Připravíme se na otočku. Spalíme se a otočíme dozadu. V té otočce přeneseme váhu. Takže noha byla zde. Křížím ruce i nohy a přenáším váhu doprava. Takže zase tady zůstane krásně vytočená noha, koleno do strany, špička, ty špičky dneska budou všude do strany. Jsem zabalená a teď se tak opatrně podívám, rozbalím, podívám se dopředu a pak zase šup rychle zpátky. V hudbě je takové jako táhle a šup. Teď se projdu do prostoru, kam chcete, takovou dámičkovskou chůzí. Procházím se, nebo sexy chůzí, jak chcete, kdo chce sexy chůzí, já sexy chůzí. A najednou se úplně zmatu, že jsem šla vlastně někam úplně jinam, než jsem chtěla. A úplně zmatená, popletená se vrátím zpátky. Přežeňte to, přežeňte ten výraz toho zmatení, údivu. Protože když to uděláte tak jako na půl, tak si diváci budou říkat, aha, tak ona to asi zkazila, tu choreografii. Ale když to přeženete, tak pochopí, že to je nadsázka, že jste se šli projít a najednou, oh, já jsem to popletla, pomoc, pomoc, pomoc a stoupnu si zpátky na svoje místo. Takže v této choreografii všechny výrazy budeme přehánět. Nic nemůžete udělat příliš moc. Spíš naopak je škoda, když to neuděláte pořádně. Takže, co jsme teda udělali? Tady z toho protažení jsme se zabalili zády, podívali jsme se táhle dopředu a rychle zbalili. Procházíme se úžasnou chůzí a když se hudba změní, co jsem to udělala? A stoupnu si dopředu. A teď půjdu jenom špičkou, nejsou tam žádné výrazy, dopředu, do strany, dozadu, přenesu váhu, přetočím se do diagonály a protočím dlaně ven a můžu se lehce zaklonit. Zakláníte se jenom tak, jak je vám to pohodlné, může to být spíš hrudní záklon, kdy se položíte na lopatky, otevřete hlavu, otevřete hrudník, povolíte hlavu a můžete se povolit lehce v kolenou. Takže se ani nemusíte prohlídat v pase, pokud nechcete. A ten základ už bude vypadat docela velký. Názorně ukážu. Otevřu hrudník, položím se na lopatky, povolím hlavu, povolím se v kolenou a už je to základ a přitom se neprohlídám v pase. Jo? Takže špička, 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 přenesu váhu, přetočím dlaně ven, můžu se lehce zaklonit. Teď. Nahoru, levá ruka před hlavu a přetočíme si s důrazem hlavu do strany. Jako kdybyste šup těma rukama tu hlavu přetočili. Vezmete tři důrazy, jeden nahoru, dolů, šup do strany a protáhneme si. Tady hodně protahování v té choreografii. Kdykoliv se protahujete nebo děláte nějakou pózu takovou mimo děk, snažte se mít spíš kolena u sebe, stehna u sebe, ať se nám krásně vyrýsují boky a vyrýsuje silueta. Takže protáhneme se, hned přeneseme váhu a dáme tam ty důrazy bokem dolů ve třech místech. Vepředu, uprostřed, vzadu. Takže celé to ještě projedeme jednou. Úplně zmatené jsme přišli na své místo a jdeme dopředu, do strany, dozadu. Protáhneme se, jdeme nahoru, před obličej, přetočím hlavu, protáhnu se, když zaperuju do boku, ať to hezky vypadá. Přenesu váhu, bok, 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 přenesu váhu. A teď se protáhnu úplně nejvíc, jak umím. Jedno na jakou stranu, může se protáhnout do strany, dozadu.
ale krásně. Všechno, co děláme, je krásný estetický pohyb. Takže kdo se protáhne, tak to úplně nevyhrá. Takže krásné protažení a už závěrečná póza. Máme krásné boky, hrudník, ale i krásnou hlavu. Tada! Naše závěrečná póza. Jak to vypadá ze předu? Protáhla jsem se. Koukej na moje boky, koukej na můj hrudník a mám chytrou hlavu. Ha! A to je závěr naší lehce zkrácené choreografie. Tak, ještě se to zopakujeme jednou o toho obíhání a pak to několikrát zatančíme do kolečka. Takže, pobíháme úplně zmateně, nevíme, kde jsme, ale pak se najdeme. Špička třikrát. Záklon nahoru, před obličejí, přetrčím. Protáhnu, přenesu váhu, bok, bok, bok. Největší protažení. A boky, hrudník, hlava. Tada! A závěrečná póza. Nemusíte zvedat nohu, pokud nechcete, už to dělat jenom boky, hrudník, hlava. Ha! Každopádně závěrečná póza je vítězná, ať už je nahoře, nebo jenom dole. Jste nejhrdější burlesky na světě. Tak, skvěle. Takže teď od začátku celé se to několikrát projedeme. Začínají bubny. Dva. Tři. A čtyři. A jdeme. Zatančit tu naši choreografii úplně celou a s těmi správnými burleskními výrazy. Takže dejte do toho úplně nejvíc svého a taky nejvíc toho a taky samozřejmě co se to stalo a nebo těch krásných sexy pohledů při naší chůzi nebo kroužení rameny nebo úplně všude, kde nemáme žádný jiný speciální výraz, protože v tomto tanci víme nejenom, že jsme krásné, hrdé, okouzlující, ale i víme, jak se krásně stoupnout, aby vynikly naše tvary, aby vynikla naše figura. Takže to všechno toho tance dáme a samozřejmě to použijeme i potom v životě, nejenom v choreografii. Budeme vědět, jak si stoupnout, jak se podívat. To se nám bude hodit. Tak, pojďme na to, lidé do toho všechno. Pokud někde něco popletete, nebo třeba neznáte nějaký pohyb, vůbec nevadí. Hlavně tam dá ten výraz, takže nemusí mít dokonalou obrácenou vlnu. Vždyť můžu udělat a jenom se vytáhnout. Improvizujte, užijte si to a jdeme na to. We'll be right back.
což choreografii, ale hlavně tomu, že jste si něco tančili, uvolnili se, zasmáli se, věřím tomu, že v momentech, kdy jste dělali vám to trochu uteklo toho smíchu, což je dobře. A také k tomu, že jste se naučili, jak krásně stát vypadat, tvářit se, jak dostat pohyb do boku a do ramen. Tak, pojďte se protáhnout. Nádech a výdech. Nádech. Teď půjdeme přes rovná záda dopředu. Rovná záda a povolíme. Když jsme dole, vytřepeme ruce, ramena, zakýváme hlavou, prostřídáme kolena, protáhneme nejenom svaly na nohou, ale i v bedrech, ve spodních zádech, namalujeme osmičku na zemi, zastavíme ještě jednou, prostřídáme kolena a rolujeme přes kulatá záda nahoru. Uvolníme nohy. Opřeme se, stáhneme zadek, protlačíme pánev dopředu. Můžete se klidně povolit. A vrátíme zpátky. Prokroužíme ramena. Prokroužíme hlavu. Srovnáme. Úplně se uvolníme, pohoupáme ze strany do strany. Tak, vytáhneme nahoru, protáhneme se do strany, vytahujeme. A na druhou stranu chytneme za ruku, pořádně vytáhneme. A nahoru uvolníme, vytřepeme. Ještě jednou nádech nahoru, srovnáme, dáme si ještě jednou vítěznou pózu. Já vám moc děkuji za dnešní hodinu, doufám, že jste si ji užili, že jste si pořádně zaburleskovali a budu moc ráda, když mi napíšte do komentářů, jak se vám video líbilo, jak se vám líbila choreografie. Budu moc ráda i za tipy, třeba co by se vám líbilo příště, co mám pro vás připravit. Je to pro mě taková motivace a vždycky mě to moc potěší. Takže děkuji za všechny vaše zprávy a budu se těšit zase v mé ložnici, u dalšího pokračování naší minisérie Tancem proti trudomyslnosti. Díky moc a mějte se krásně.